Dobrý den, milí diváci, zdraví vás Mike ze CGS, jak už je z nadpisu zjevné u krátkého informačního videa, kde bych vám tedy jedna chtěl sdělit, že odjíždím na svoji letní dovolenou. Proto teďka nebudu poskytovat žádné své profesionální služby, návrhy ze stav, upgradey počítačů, odvěrování, stavby nových počítačů. Prostě jsem fuč a to znamená i to, že pro vás teď nebudu dělat žádné live streamy a to až někdy do 17. nebo 18. srpna. Ale na YouTubeovém kanále vám normálně budou vycházet záznamy starších streamů a stejně tak i videa, která se mezi tím natočil, takže nebojte se, jak jste zvyklý obder, vám tvorba i nadále bude vycházet. A to není nic jiného než hledání nějakých nových posil pro tento kanál. Inu, od té doby, co Radek už tedy před rokem tady nějak úplně spolupráci na tomhle kanále se mnou ukončil nečekaně, tak věci nezvládám úplně tak, jak bych chtěl. Nasliboval jsem vám hodně tvorby, kterou bych chtěl dělat a stíhám ji plnit ty sliby, co se vám dal jenom velice, ale velice pomalu. Prostě času přes práci, nějaký ten rodinný život, sportování a tak dále, prostě přes okolní žití není ho tolik na ten kanál, co bych chtěl a proto hledám někoho, kdo mi s tím jeho chodem trochu pomůže. Co nejvíc hledám za lidi? No, hledám někoho, kdo by mi pomohl s editací videí, hledám někoho, kdo by mi pomohl dělat thumbnaily pro videa a případně i mi pomohl stvořit samotnou tu tvorbu. Takže pokud někdo z vás má zájem tady přidložit k ruku k dílu, můžete mě kontaktovat na kanálovém e-mailu checkyxstudio.gmail.com, máte na ně odkaz v popisku každého videa a Můžeme se na něčem domluvit, že zkusíme dát něco dohromady, no a třeba z toho vzejde nějaká dlouhodobější spolupráce a nakonec se tady možná stanete i součástí tohoto kanálu. Co já tady nabízím je možnost na tomhle kanálu, který teda není nějak vydělečný, jak jste si jistě všimli za svou tu dobu, co ho tady dělám, nebo ještě jsem dělal s Radkem. Nikdy jsme ho se nesnažili dělat komerčně, aby nějak jako vydělával. Vždycky jsme to dělali jako, hej, tohle to je naše Vorba v našem volném čase, děláme to, co nás baví, točíme to, co nás baví a když to vydělá nějaký ten peníz, fajn, když nám na to chce někdo přispět, fajn, ale prostě tohle to je náš styl, neděláme to komerčně, je to volnočasová aktivita. No a tudíž já vám případně za nějakou tu vaši práci, kterou by se tady třeba na kanále odvedli, nemůžu nabídnout žádný plat nebo něco takového, protože Prostě ten kanál na sebe ani nevydělá v tuhle chvíli, když to dělám sám, na to, aby ještě někoho dalšího to živilo. Nicméně, Můžu vám nabídnout ty zkušenosti, které z toho získáte, například pokud do budoucna chcete dělat nějakého profesionálního editora videí, můžete tady nabrat nějaké zkušenosti tím, že prostě budete mít neustále docela pravděpodobněnost materiálu k editaci. Takže budete moc na čem si vybudovat nějaké ty zkušenosti. Stejně tak třeba dělání těch thumbnailů pro videa, to má budoucnost velikou, že jo? protože... To, co vidíte v té náhledovce, předtím, než to video na YouTube pustíte, to je jedna z těch důležitých věcí, kterých si lidi, lidé všímají a ovlivňuje to, jestli to video teda rozkliknou nebo ne. Takže další zkušenosti pro vás. A stejně tak, pokud právě potom chcete dělat i nějaká svoje videa, naučit se lépe mluvit, nějakou tu rétoriku, předat myšlenku a taky nějak se teda internetově prezentovat, případně i komunikovat s lidma prostě přes tuhle platformu, jsou to, myslím si, doslova zajímavé zkušenosti. Takže to je v tuhle chvíli, co tady nabízím. Já na to ještě samozřejmě budu dělat nějaké samostatné další video, kde to nějak ještě specifikuju, ale pokud byste se takhle přes léto chtěli případně teda rovnou ozvat a na něčem případně dohodnout, pište teďka na mail, já i přes tu dovolenou vám na to případně odepíšu. A rád bych rovnou právě řekl, že až se z té dovolené vrátím, koncem měsíce očekávejte live streamy, text streamy, například na to, jak se kompletně taktuje počítač, celý ten proces, budou tři streamy na taktování procesoru, taktování grafické karty, taktování operační paměti, kde to všechno probereme, změříme výkon před a po přetaktování počítače a samozřejmě i spotřebu, abyste to tak nějak všechno měli pěkně ucelené a budu samozřejmě dělat i nějakou tu další herní, neherní tvorbu, budou nějaký party gamey, plánu geek talky s hostama, snad to teda všechno klapne, když to budu stíhat. Tak a teď už je to skutečně všechno, budu se na vás teda těšit zase někdy příště, zatím se mějte pěkně a zdarec.